Zdravíčko kraftáci, já jsem Twix a vítám vás tady u druhého Let's Play ze hry Minecraft verze 1.4.2 a připravuju si tady teďko momentálně ten baráček, jak již bylo naznačeno v prvním díle, tak teď v tom budu pokračovat. Takže jdu těžit dříví a dostavím si baráček, tam si dám postýlku, vyspím se tam a potom už budu těžit třeba v té roklině, co mám kousek od baráku. Takže si tady naštípám nějaký dříví, abych to mohl pořádně dostavět, protože bez dřeva není dřevo, což je logický. Tak, to nevím, jestli mi bude stačit jeden stack, i když já bych si to mohl udělat malinký, jenom fakt na 3 vysoký a střechu a kašlat na to a potom to časem zvětšovat, že jo. Takže teď to udělám úplně jinak barevný, no nevadí. Každopádně tak. Tak. A teď jak se tam dostanu? Takhle. Takhle a takhle, aby to mělo pěknou střechu, takže tak. Tohle odkopu a nazdar. Najím se tady, mám ještě nějaký zbytky jídla. Jinak už mám zaplay boobing, jak tam mi napsali v prvním díle. Že vám to moc vadilo, že to mám vyplý a já osobně si to jakoby zapínám vždycky, ale prostě jsem na to nějak zapomněl a jak jsem točil a byl jsem úplně z toho šťastný, že točím a byl jsem strašně natěšený, tak jsem na to prostě nějak nemyslel a ani jsem si toho nevšiml. Takže tak. Takhle si udělám baráček, takhle. Co chceš? Co chceš, ovečko? Do baráčku? Vlez mi tam. Vlez tam do baráčku. No, šup, že tam nevejdeš. Ovce jedna prašivá. Já si teda udělám toto a toto a mám postel, takže si postel dám například sem. Aha, nemůžu momentálně spát, ale hele, já to, tyjo, takýho masa, jo, počka, tam je tohle, takže já si rovnou udělám vlastně nástroje, kamenný, ne, neudělám, protože nemám tyčky, sakra. Tak si udělám nejdřív tyčky. Kde jsou, tady. Udělám si sekerku a krumpáč. Ne, začíná pršet, já nastydnu. No to mi chybělo. Nastydnu a nemám ani pláštěnku. Ach jo. A udělám si meč možná ještě. Ať mám meč na obranu. Tak, mám meč a truhlu. Já ji měl u sebe, tady je truhla. Tak, sem si mrsknu truhlu. Tam si nahážu tyhle ty všechny prašivý blbosti. Motičku si nechám, takhle lopatu si nechám. Bla, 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 bla. Misky tam dám, dám tam houby. Dám tam stromky. Zrní bych zasadil teďko. Nebo ne zrní, tady ty prašivince, ale počkat, tu není voda, takže já to vlastně nezasadím, takže teď na to kašlu. Aha. Co vypadlo? Jídlo. Nějaký se vemu na cestu sebou a jdu kopat to dřevo. Já bych si mohl udělat ještě nůžky, já si udělám nůžky, ať můžu střílat ovce. Nůžky. Tak. Teď když tě ošmikám, bude z tebe plešatej pudl. Ha. Tamhle je další ovečka. Teďko jsem si všiml, že i to stříhání má zvuk. Já myslím, že předtím to vůbec nemělo. Jak slyšíte, takový prostě cvaknutí nůžek. Nůžek. Ne, skeleton hloupej. Haha, jsem tě pokosil, ale chci si to dát do ruky. Takže tak. Teďko už budu rychle kopat dřevo a vyspím se rovnou. Ježíš, teď aby na mě přišel creeper, to by mi chybělo. To ne. To na to ani nemyslí, zelená příšero. Ze země, ne země. Tak jo, tady to dokopu. Dokopu, tamhle je ten okousaný takový, ten, co už nemá na sobě ani maso, nech mě bejt. Vůbec na to nemyslí, stejně si tě podám, protože jsem skilla. Tak. Je, on mi dropnul luk. Dva luk, ne, jeden. Ten jeden byl můj. Tak jo, dokopu dřevíčka. Co zas?
nikdo nic. A tamhle je bříza a tu chci, protože bříza je pěkná. A vykuchám kravičku a možná si budu moc... Ne, nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě, nezlob, neprovokuj. Tak, mám břízu a tady si zabiju kravičku, vůbec nejsem žádný vrah, ale já bych sem potřeboval kůži jenom si udělat, že jo. Šmik, dík za vlnu, my lady. Nech mě skeletona, nech mě vyjít. Jo, pavouk, kde jsi vzal? Ježiši Kriste, ne, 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 utíkej, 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 dělej, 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 uhni ovce, uhni. O, to jo, to jo, no to jo. Ha, jsem pokropil. Tak a teď se tady musím zabarikádovat, rychle, než na mě někdo přijde. Jsem prostě dobrý, nejlepší jsem. Podám si i dva skeletony s pavoukem, který mě zákařně napadnou ze zálohy. Tady dostavím domeček pěkný můj. Tak, ne, teď se mi to laglo, to se omlouvám. Nevím proč, nevím proč, nevím proč. Sakra, dostav se už. Potřebuju si dostavit baráček, abych tu nic neměl. A pak mě opadají zrníčka. Opadají mě tady ty zrníčka, nebo ta tráva, že jo, a budu z toho mít zrníčka. Což je taky super. Protože budu jich mít hodně a pak si zasadím obilí a budu se mít šťastně a zazvonil zvonec a pohádky je konec a budu prostě šťastný. No, no, už mi sem skoro neprší, ale mám mokrou podlahu. Jak to, že to zrní neopadalo? Já už vím, proč neopadalo, protože tak. Ha, já to věděl. Já to věděl, ještě by mohl opadat ten zbytek. Opadej, tak nic, tak to vemu ručně. Tak jo, to jsem pokácel. Okna nemám, takže okna budou někdy jindy. Až bude čas na okna. Teď bych si mohl udělat torčky, abyste samozřejmě něco mohli vidět taky. Že ano. Takže si udělám... Takhle 30 torček a udělám si tady výzdobu. Mám si tady jednu, tady druhou, tady třetí, tady čtvrtou, tady pátou. A tady je to tmavý, tak tady dám ještě jednu. Tak, co teď? Teď si uklidím nějaký ty věci. No i když, abych se mohl vyspat. Takže se vyspinkám, budu mít nějaký sny a až vstanu, tak se dám na výpravu. A pořád tu prší. No to mám teda super biom. No. Umři. Co mi lezeš do baráku? To je můj barák, co si to dovoluješ? Uklidím si jeden luk. Hlínu, to chci. Tady je jídlo vlastně, tak. To si půlku si uklidím, kdyby náhodou něco. Uhlí chci, tohle kytky nechci, kosti nechci, bambus nechci, vlnu nechci, nic nechci, všechno prodat. Takže tak, to by šlo, zrní si taky uklidím. A já teď potřebuju železné nástroje. Ach jo, jsou to lek. On mi zničil barák. Co to dovoluje? Ty to já musím kvůli němu opravovat. Víš, co mě budeš stát, creepere? Pojištění, tyjo. No, vlastně pojištění bude na mě, takže... Takže já na tobě vydělám, creepere. Ale já jsem si barák nepojistil, ty jsi šmejt, tak mám smůlu. A máme tady breakdancující ovci, jak jste si mohli všimnout. Takže ji ošmikám. Aby vypadala jako pudl prostě. Je to pudl. Tak. Takže. A dveře budu mít nakonec úplně jinde, než jsem vlastně měl. To nevadí. Ale dám si je tak.
WTF, co to je? Tak jinak, tak. Takhle. To pořeším, aby to vypadalo pěkně. A tady taky a tamhle to zmizí a ty taky zmizíš. A potřebuji kámen, přesně dva. Tak, a vypadá to pěkně, hnusně, super. To jsem vždycky chtěl. Tamhle máme dalšího creepera, takže já ho rozstřílim. Mrsk. A druhý mrsk. A teď je mrsknu mečem. Super. Tamhle ošmikám další ovci a půjdu se vydat do... Nech mě bejt. Šmik. A půjdu se vydat tady do té mojí roklinky. Samozřejmě, protože tam moc chci. Já se jenom podívám, kolik mi to jde FPS, protože se mi zdá, že se mi to trošku seká. Kde jsou FPS? Zase jenom 50, jo? A teď se mi to tady celý buglo. No nevadí. Já to mám určitě kvůli tomu, jak tam mám ještě ten Optifine z minulý verze, že jo, tak se to seká kvůli tomu. Tyjo, tady je to pěkný a já potřebuji železo a uhlí a všechno chci. Co to je? Okej, buk. Takže uhlí, tady odkopu, štěrk na mě spadne samozřejmě. Nepadají uhlí mé milované. A tamhle železo naproti. Takže to pokutím takto. Takhle si vemu hlínu a udělám ji až na druhou stranu. Šup. Kde to je to železo? Tamhle. Takže ještě takhle tady odkopu něco. Takto. Tady nakopu. Tohleto. Toto, pak pode mnou tamto a půjdu úplně tam dolů a tam nevím, co zjistím. Tam prostě budu kopat, abych měl nějaký železa do zásoby. Abych byl Iron Man ze mě. Bude, teda. Cink. Ty zvuky jsou taky jiný, ne? Tyjo, co se mi zdá... A nevím. Tady ty zvuky toho... O, železo, mé milované, ještě že jsem kopal tudy. Jak bych si ho nevšiml, protože bylo schované. Nechtělo se ke mně přidat. Mělo zlé úmysly, toto železo. Takže šup, takto, tady to nakopu. Tak, šup, mrsk, jsem dole. Tady vykopu další železo, už ho mám docela dost. Teda docela dost brnění bych si z toho neudělal, ale docela dost v tom smyslu, že... že jsem ho našel prostě, jsem dobrý. To už jsem si myslel, že mám mutnutý mikrofon, to bych se zbláznil. Tak, teď si tady to nasekám nahoru, tadle. Takto, tady nasekám další železo, další dvě a tam bude určitě ještě třetí, samozřejmě jak jinak. A tam je bude ještě čtvrtý, takže celkem jich bylo mnoho. O, tajemný zvuk. Co pak tu najdu? Nic! Našel jsem nic, velké, prázdné, nic. O, tady je to pěkný. Ahoj pane. Jsou prostě zvuky epický. Only in Minecraft. Já se omlouvám, ale mě nějak to zaskočilo, takže jsem si musel takto odkašlat. Tady nasekám. Proč nasekám, když to za mnou je creeper? Není. Proč bych to sekal, když to vlastně kopu? No, to je jedno. Já můžu... Jsem Chuck Norris, já můžu i sekat, i kopat. A přitom to vlastně kopu. Tady se vydám... Tady je železa! Jako nikde. Ahoj pane, Ježíši. Ježíš, další! Musím se rychle najít.
Ne, u toho železa nebouchej, prosím. Prosím, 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 pojď. Mrsk, bouchni. Ha! A nic nerozbil, jo, to je ústý. A tady ten toho rozbil tolik, jo. Ha. Tetrapak. Každopádně, ještě tu chvilku budu, chvilku v tomto dole, abych si mohl udělat i brnění a více přežil. Tady to všechno nazbírám, protože všechny bloky se mi budou kdykoliv hodit. Ne, ono to končí. Ale určitě tu ještě něco takhle bude jakoby zazdma, ale to hledat nebudu, od toho tu nejsem, já tu jsem od toho, abych našel to, co je již na první zřetel mých očí jasné. Creeper, ne. Je to dělat ten, ta hlína, nebo, no, hlína. Vidíte tady, asi ne, takže mám, rožnu vám tady. Oh, tamhle jsem nebyl, to jsem si ani nevšiml. To jsem si nevšiml, že to tu je. Já to tu dokopákuju, jako pravý dělník, horník, až budu černý na uhel. Tyjo, kolik tady toho... Já se omlouvám, ale prostě mám nějaký... No. Prostě kolik tady toho je, ne? Úplně... Úplně hafu. Tak. Jsem odkopal. Tak to je cool. Takže... Abych řekl pravdu, tak to jsou ty jedovatý. Wow. Nech mě bejt. Nech mě bejt. Už mě kousnu. Já to musím osvítit. Pojď, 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 pojď. Jo, jsem osvítil. O, skeleton. O, nech mě. Bejt, nemám mlíko, nemůžu se oživit, teda vyléčit, vody je dovatět. Já mám i spawner, já mám úplně všechno, dámy a pánové. To je opravdu úžasné. Já nemám... Nechci to zakřiknout, protože tu nemusí být diamanty. Takže to radši zaťukám. Ale já tu mám opravdu vše, co potřebuji. Mně neschází vůbec nic. Já mám uhlí, já mám železo, já mám bílý dřevo, hnědý dřevo, druhý hnědý dřevo, tmavý dřevo a mám tady broklinu, mám tady lávu, mám tady vodu, mám tady ovce, žirafy, zebry, slony, všechno. Já jsem prostě hustej. Prostě takhle se hraje Minecraft. Založím to. A přesně to, co chci, tak tam mám. Takže teď se vyplácám nahoru tady tou hlínou. Na, co děláš? Mě provokujou tady. Ne! Bugy, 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 já to bugnu, já to bugnu. Ha, takhle se buguje. Tak jo, omlouvám se těm... Komu se to nelíbilo pomoc? Au. Nic, tak jdu znova. Omlouvám se těm, kterým se to nelíbilo a bugoval jsem, ale já jsem nechtěl spadnout, což se ovšem nakonec stejně stalo. Takže to udělám takto. Proč nemůžu nahoru? Udělám to takto. Já tu mám písek, prostě vše. Vše tu mám. Akorát zapadá slunce, což znamená, že se i rovnou vyspím. Že ano. Ostříhám tady ovečku, šmik. Děkuji, pane, pane ovec. OK, dám si tady vypálit železo, tohle si tam nahážu. Tyjo, já si udělám brnění. Asi normálně, můžu spát už? Jo, můžu. Tak, se vyspím. Teď nevím, jestli to železo už bude jakoby vypálený, anebo... No, nebude, no. To jsem si mohl myslet. Takže, co potřebuji? Co já potřebuji? Já potřebuji jít ven, ošmykat tu ovci, která ne a ne splešatět a furt bude růst. Mezitím se mi tam vypálí nějaký to uhlí, takže já tady udělám další pudly. A mohl bych si nakopat tamhle to zimní dřevíčko, protože to ještě nemám a to se mi líbí. Takže si ho určitě nakopu. Takto.
Super. Ještě pár, protože ono se to chviličku určitě vypalovat bude. Určitě nějakou tu minutu. Šup dolů. Takže si nakopu tohle, džunglový, nechci, to je pěkně škaredý, to se mi nelíbí a je odporný a nevím co ještě a má žloutenku to maso, proč maso, když to je dřevo. Pod dolu. Super. Takže ještě další tady vykopu, to už by mohlo stačit po tomhle stromečku. Tak jo, já se vrátím. Dokonce si tady vemu saplingy. Já se vrátím, vemu si vodu, dám si ji k baráku, nebo spíš ne k baráku, tady je takový pěkný místo. Tak jo. Tam bych to mohl dát, tam by to bylo epic. Co děláš u mě doma? Pozval jsem tě, máš vstupenku, ani si nezaplatil. Takže, jako první si udělám kyblík. Jako druhou věc si udělám... čestku. Ha, mám čestku. A mám kyblík, takže si vezmu kyblík a jdu na vodu. Což znamená, že potřebuji motičku, kterou tady ovšem mám, protože nejsem hlupák. A dám si tu vodu třeba tady někde. Sakra, to mám nějak nahlas, se mi zdá. No, pojďte, listí, všechno, teda i tráva, teda. Tak pozbírám nějaký ty semínka, naberu si vodičku. Takhle zprostředka, aby tam zase dotekla, protože voda je nekonečná v Minecraftu, pokud máte aspoň dva zdroje vody, což všichni ovšem víte. A já si to dám hezky vedle lávy, protože mi na to i bude svítit v noci. Takže tady dám vodu, tady to protáhnu pěkně, hodně dlouhý, daleko. Takhle a já to udělám, neudělám to chytře, udělám to hloupě, to bych musel zbytečně kopat ještě jednu vodu. Teda jeden ten kanál na vodu. A to se mi opravdu nechce, takže to udělám takto. Takto. Tak to šup, namrskám tam vodu. Tak, mám tu vodu. Co dál je potřeba? Dál je potřeba, aby jsem půdu pěkně zoral. Takže to taky udělám. Jdeš pryč. Tak, pěkně. A teďko budu mít chleby. To znamená, že já si tady vezmu semínka a vezmu si kosti, abych si to rovnou měl vlastně víc semínek. Takže to udělám takto. A tady si nahážu semínka. Pěkně semínko jedno za druhým. Skyty, neotravuj trávo tady, protože mě rozptiluješ. Tak, šup. A teď to tu pěkně zasázím takhle. Ježiši, ne, teď jsem se jí zbavil. Tak. Teď si to tady zase pokácím, nebo posekám teda, lépe řečeno. A zase to tam zasadím, ale teď toho zasadím už víc. Protože jsem... vlastně získal, že jo, ono padá nějak 2 až 3 snad semínka, nebo 2 snad. Z jednoho vlastně obilí. Tak teď už mám i chleba, teoreticky i jiný věci, kdybych potřeboval například sušenky, ale já nemám vajíčka. Nemám vajíčka, takže teď to tady nechám růst pěkně, ať si to roste. A mohl bych se podívat tady po zbroji, protože chci zbroj. Chci zbroj. Tak, pěkně XP, pojďte ke mně. Jo, už jich mám nějak hodně, 14 levelů, jo. Že helma.
bodky. Kalhoty. Kalhoty, kalhoty. Tf, počkat. Jo, aha, už vím. Takže se vyzbrojím. Jsem vyzbrojen. Železo si uklidím, aby se náhodou nestratilo. Kyblí, no, tohle si uklidím. Kyblík, kyblík, kyblík taky, protože nic jiného nepotřebuji. Možná vlastně mlíko z krávy bych mohl vydojit. A já se tady porozhlídnu po okolí. Ošmykám po cestě ještě pár ovcí, protože vlny není nikdy na zbyt a hezky se z toho staví i barevně. A tu mám opravdu mnoho oveček. Takže takto to nastříhám. Šup. A já se tady zkusím jenom takhle mírně malinko porozhlídnout po okolí, jestli tu náhodou na mě nečeká něco opravdu zajímavého. A čeká, tamhle hodně písku. Tyjo. To je další věc. Já tu mám... Já se z toho zblázním. Já mám halucinace, lidi. Já tady mám i písek normálně. To... Já tomu nevěřím. Normálně napište mi, jestli někdo přijde na to, co mi tady schází. Já sám nevím. Mně prostě nic neschází. Já tu mám všechno. Já tu začnu bydlet normálně. Jako doopravdy. Já se tam přestěhuju. Odstěhuju se tady, kde bydlím a půjdu bydlet sem. Tyjo. To je úžasný. No, každopádně už se jdu vrátit do baráku. Šupit to presto do baráku. Co nejrychleji. A chtěl bych se s tímto dílem, nebo pro tento díl, s vámi rozloučit a děkuji vám, že jste se dodívali až do konce někteří z vás. Těm, kteří se podívali alespoň z kousku, tak taky děkuju, ale asi to bohužel neuslyšíte, protože toto momentálně nevidíte. Takže... Říkám opravdu hodně takže, ale to nemění nic na tom, že už jsme na konci dílu a já vám opravdu moc děkuji a uvidíme se v příštím díle, tak se mějte hezky a ahojte!